Ahoj, já vás moc zdravím. Dnes mám pro vás řecký recept, který jsem dostal kdysi od jednoho pana kuchaře, když jsme byli v Řecku na Krétě, na ostrově Hersonisos. Je to malebný ostrůvek, má jenom pár uliček, ale má nádherné moře. A při několika snídaních byla tahleta dobrůdka. Takže jsem se zeptal, bylo to servírováno, můžete to takhle dávat jako na topinky, jako my si dáváme doma. A můžete si to servírovat i na bagetku, kterou tam měli lehce opečenou. Takže základ je olivový olej, extra virgin. Můžete tam dát trošku pepře, majoránka, oregano, česnek, himalajská sůl, olivový olej a bazalka. Takhle to krásně promísíme. Z těch čerstvých bylinek, no to je nádherná vůně. Protože si je pěstují na terase, tak prostě mám z první ruky. Samozřejmě v zimě, když mám ty bylinky nasušené, tak je tam dávám sušené, ale myslím si, že na té chuti to nic nemění. Ale takhle za čerstva. Ta čerstvá majoránka, to je prostě vůně. Ten čerstvý česnek, olivový olej, pepř a čerstvé oregano. To je prostě něco. Má to krásně takovou zlatavou barvu. Promícháme to a říkám buď na upečenou bagetku nebo na topinku. Já dělám topinky na sucho, ale protože někdo jede na cukry, já jedu na tuky, na zdravé tuky. Takže často jím omega-3 mastné kyseliny, jím lososový olej, jim olivový olej, rýžový, nic z toho vám nezvyšuje cholesterol, naopak vám ho vylučuje z těla, čistí vám cévy a tepny. Potom je to třeba dýňový olej do salátu a hlavně vitamíny z bylinek, z mrkve a ze všeho se vám uvolňují v tucích, rozpustné v tucích. Takže olivový olej, takzvané tekuté zlato. A z těch čerstvých bylinek je to výborné, pokud nemáte čerstvé někde za oknem, tak sušené, není s tím problém. A třeba na barvičku je lepší aspoň si koupit třeba čerstvou bazalku, je to o něčem jiném. Takže dobrou chuť a tady vidíte, že topinky lze připravovat i zdravě. Bez smažení, při vysokých teplotách, na sucho a suché opravdu nebudou s tímto zázračným. Řekl bych, že to je něco jako pesto, ale v jemné vrstvě na bagetku a budete králi kuchyně.